Nazdar lidi, vítám vás u dalšího dílu ze hry Civilizace 6 a možná se ptáte, proč začínám tady další díl, neboli 12. díl z menu. Je to, a neříká se mi to úplně lehce, ale nakonec jsem se rozhodl, že tuhle sérii ukončím, proto nezačínám normálně ve hře jako vždycky, ale tímhle jakoby 12. dílem tuhle sérii ukonču. Jednak moc lidí na vás to nekouká a druhá věc je, ačkoliv mě tahle hra opravdu baví a hraju ji mimo kameru opravdu hodně, tak já ji prostě mám pocit do videa neumím moc prodat. Takže a možná kvůli tomu to ani moc lidí nesleduje. Takže naše americké impérium tímhle končí. Já si myslím, že jsme se dostali docela daleko, dostali jsme se vlastně až do našeho letopočtu, založili jsme 3 města. Myslím si, že to byla celkem úspěšná série, ale taky už došla ke konci a tady teda stejně jako City Skylines ji ukončuju a každopádně nemusíte se bát, budete moct vybrat novou sérii, klidně pokud máte už nějaký nápad, můžete to napsat dolů do komentářů, jakou hru byste třeba chtěli, abych natáčel, ale já na to pak udělám i speciální video, kde se bude vybírat nová, protože vzhledem k tomu, že jsem teď 2 série ukončil, tak bych chtěl minimálně nějakou novou rozjet. Každopádně Civilizace 6 končí, protože jsem s tím nebyl po některých stránkách úplně spokojený s tou sérií, takže omlouvám se všem, kteří tuhle sérii měli rádi, doufám, že mě teď nezhejtujete, že naopak se zkusíte najít nějaký východisko, třeba i přes nějakou tu novou sérii a budu moc rád, když zůstanete na mém kanále a budete mě i dál podporovat svýma úžasnýma komentářema a naše spolupráce bude tak skvělá. Takže tohle by bylo pro tenhle díl všechno, Civilizace 6 tady končí, znovu opakuju a já se na vás budu těšit u již ne dalšího dílu z Civilizace 6, ale u nějaké jiné další nové třeba série. Čau.